Takže lidi, tady máte užovku. Vidíte ji tam? Tam dívejte se, já do ní teďka budu tu šťouhat trošku. Klacky. Vidíte? Zmije obecná. Je to ohrožený druh. Je vysoce jedovatá. Vidíte, schovává se, protože cítí nebezpečí. Zkusím ještě ohnat, ať uvidíte. A za chvíli vám ještě ukážu užovku obojkovou. Jenom ji budu muset najít. Ještě chvíli! Dívejte se. Taková zmije obecná. Když vám chci ještě ukázat užovku obojkovou. Slyšeli jste to, jak syčí? Slyšíte? Minutku! Byste ji mohli slyšet, jak syčela. To je velmi pronikavé syčení. A tady tohle je konec tohohle videa. Čau.